Dobrý den, milé děti, a vítejte na hodině českého jazyka a kultury v šesté třídě. Naše dnešní téma je Vítejte v Praze. Já se jmenuji Iva Brabec a dnes budu vaší učitelkou a vaší průvodkyní Prahou. Dnes se naučíte, kde je Praha a co všechno tam můžeme vidět. Naučíte se i tvořit věty o Praze a o cestování. Pomůcky, které potřebujete na dnešní hodinu, jsou počítač, sešit a tužka. Můžete si zastavit video, abyste si připravili věci. Už jste se na začátku videa dozvěděli, že se dnes naučíte něco nového o Praze. Nejdřív si spolu zopakujeme, kde se Praha nachází. Podívejme se na mapu. Našli jste Českou republiku? Je tady. A když se podíváme zblízka, můžeme vidět, i kde se v Česku nachází Praha, což je hlavním městem České republiky. A dřív, než se vydáme na cestu, zopakujme si ještě nejdůležitější informace o Praze. Praha je hlavním a největším městem České republiky. Prahou protéká řeka Vltava. V Praze žije okolo 1,3 milionů obyvatel. Praze říkáme i zlatá nebo stověžatá. Sídlí zde prezident republiky, parlament, vláda, ústřední státní orgány a jeden ze dvou vrchních soudů. A teď, když jsme si zopakovali nejdůležitější informace o Praze, můžeme se vydat na cestu. Pro vás jsem připravila mapu Prahy s nejdůležitějšími památkami. Podívejme se, co všechno dnes navštívíme. Praha je známa svými památkami a parky. Dnes navštívíme Petřín, z kterého je vidět i Karlův most. Potom navštívíme Pražský hrad, park Letnou, potom přejdeme řeku a navštívíme Staroměstské náměstí a Orloj. Tam si můžete dát něco k jídlu nebo k pití. Pokračujeme na Václavské náměstí, kde se podíváme na Národní muzeum a malý park. Blízko u Národního muzea se nachází i park Riegerovy sady, z kterého se můžete dívat na nádherný západ slunce. Potom půjdeme dál a navštívíme Národní divadlo, Tančící dům a Vyšehrad. A bude to označovat konec naše dnešní cesty a čas na večeři. Na cestu se vydáme z našeho hotelu, který se nachází na Hradčanech. Nejdřív projdeme po Petříně. Petřín je vysoký kopec
centru Prahy. Na jeho vrcholu stojí Petřínská rozhledna, která je kopie pařížské Eiffelovy věže. K jejímu vrchu vede 299 schodů. Na Petříně je i hodně jiných objektů, kostelů, jsou tam i Strahovský klášter a Petřínské sady. Na kopci se nachází i zrcadlové bludiště a na Petřín vede i lanová dráha. Z Petřína můžeme vidět Karlův most. Můžete vidět pohled na Karlův most, pohled na město ze Strahovského kláštera a Petřínské sady. Pokračujeme na Pražský hrad. Pražský hrad je nejvýznamnější českou památkou a jednou z nejvýznamnějších kulturních institucí. Podle Guinnessovy knihy rekordů je největším souvislým hradním komplexem na světě. Také je zapsán v seznamu světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO. Na hradě se nachází i katedrála svatého Víta a je to tradiční místo korunovací českých králů. A tady můžete vidět, jak vypadá Pražský hrad. Potom navštívíme park Letnou. Můžeme odjet tramvají číslo 22. Letná se nachází na levém břehu řeky Vltavy. Z Letné můžeme vidět řadu pražských památek a významných míst, například Pražský hrad, Staré město a Petřín. Na Letné ještě můžeme vidět Hanavský pavilion, metronom a Letenský kolotoč. Je to časté místo procházek a odpočinku Pražanů. Tady vidíte Letenské sady a Hanavský pavilion. Když jsme si trochu odpočinuli, pokračujeme cestu. Teď přejdeme řeku a za chvílku přijdeme na Staroměstské náměstí. Říkáme mu i Staromák. Tady se nachází řada významných historických staveb, jako je Staroměstská radnice s orlem, Týnský chrám, kostel svatého Mikuláše a palác Kinských. Orloj jsou středověké hodiny na jižní straně věže Staroměstské radnice. Orloj má zajímavou historii. Tady můžete vidět orloj a Staroměstské náměstí. A na odkazu se můžete podívat na zajímavý příběh o orloji. Teď navštívíme Václavské náměstí a Národní muzeum.
se mu říká i Václavák a je to jedno z hlavních náměstí na pražském Novém Městě. Je to místo pro oslavy a jiná masová setkání. Nachází se tady socha svatého Václava a Národní muzeum. Národní muzeum je nejvýznamnější česká muzejní instituce a byl založen v roce 1818. Na obrázci jsou Václavské náměstí a Riegrovy sady. A je to malý park, který má báječný výhled na Pražský hrad. Teď navštívíme Národní divadlo a Karlův most. Národní divadlo patří mezi nejznámější divadla v České republice. Bylo otevřeno v roce 1881 a po požáru znovu v roce 1883. Je jednou z nejvýznamnějších staveb v zemi. Karlův most je nejstarší stojící most přes řeku Vltavu. Stavbu mostu začal císař Karel IV. A od konce 17. století bylo na mostě umístěno 30 soch. Most spojuje Staré Město s Malou Stranou a po mostě vede historická královská cesta. A vidíte Karlův most a Národní divadlo. Na cestě od Karlova mostu k Vyšehradu uvidíme i tančící dům. Tančící dům byl vybudován na místě domu, který v roce 1945 zničili bomby, protože si Američané spletli Prahu s Drážďany. Budově se také říká Ginger and Fred a jméno je inspirováno slavným tanečním párem Freda Estera a Ginger Rogersové. Architekty budovy byli Vlado Milunič a Frank Gehry. A na fotkách můžete vidět, jak vypadá tančící dům. A na konci cesty navštívíme i Vyšehrad, z kterého se rozkládá krásný výhled na levý břeh Vltavy. Vyšehrad je hrad v Praze, na pravém břehu řeky Vltavy. K Vyšehradu se váže řada pověstí z počátků českých dějin. Na Vyšehradě jsou kostely, kaple a hřbitov, kde jsou pochovány významné české osobnosti. Od roku 1962 je Vyšehrad národní kulturní památkou. A tady vidíte Vyšehrad. Tím končí naše cesta. Navštívili jsme nejdůležitější pražské památky a naučili jsme se něco nového.
teď si můžeme dát něco k jídlu a k pití na náplavce a odpočinout si. Děkuji vám za pozornost a doufám, že vás to bavilo. Za domácí úkol napište krátký esej v rozsahu 60 nebo 70 slov o tom, co jste všechno v Praze viděli, co se vám nejvíc líbilo a proč. Máte i otázky, které můžete používat při psaní. Na odkazu se můžete podívat na kreslený film Venda a Fráňa Praha a uvidíte, jak se ztratili v Praze. Na konci hodiny můžete zkontrolovat, jestli jste spokojeni s tím, co jste se dnes naučili. Tím končí dnešní hodina českého jazyka a kultury. Doufám, že vás to bavilo. Mějte se hezky a naschledanou.